Sáro, konečně se poznáváme. A Monika? Moc mě těší, Moniko. Tenhle seriál je o sportu, o dětech a o trenéru Růžičkovi, který ho hraje Marek Němec, a já jsem jeho žena, která s ním řeší momentálně rozvod. Roman Štabrňák už nás nalákal na postelovou scénu zítřejší. Tak jak ty se těšíš? No, já se bojím, že to nenatočíme, protože my s Romanem jsme sousedi, hrajeme spolu asi v 3 představeních a známe se hrozně dlouho a jsme, no, bojím se toho, protože se budeme asi smát celou dobu, což samozřejmě nechceš kazit tomu štábu a protahovat to, tak uvidíme. A tak když se pobaví štáb, ne u to? Doufujeme, že se pobaví. Je otázka, jak dlouho se budou bavit. Náladu. No tak bude to jenom minutka. Minutka, to si děláš prdel, ne? No co, nějak to dítě splodit musíme. No aha, takže to bude jenom o tohle, jo? Ale jak jenom, to je přece to nejdůležitější. Teď to je podstata lidského snažení. Marianne, co děláš? Prosím tě, počkej, kam jdeš? Já jdu ještě pracovat. A co teď já jako tady s tím, teď já jsem si kvůli tomu vzal prášek. Jak by si pozvala diváky, aby se dívali na Malou velkou ligu? No, já když jsem si to přečetla, tak se mi ty scénáře hrozně líbily. Myslím si, že režisér Kuba Machala to napsal hrozně lidsky. Že to je, zároveň to má nějakou nadsázku, nějakou grotesku, ale je to zároveň i dojemný. Jak ty to máš se sportem? Sportuješ? Hele, moc ne, ani, já myslím, že to je dost vidět. A když už, tak si vybírám takový sporty, který mě úplně zrakví, jakože třeba nějaká akrobacie závěsná, jako teď momentálně jsem chodila na kruh a tak. A většinou z toho jsou nějaký vyhřezlý plotinky, nebo takový nesmysl. Máš zkušenosti s nějakými sportovními trenéry? Ne, vlastně ne. Nemám. Myslím mi třeba u toho sportu, nebo tak. Jo, chodila jsem k jednomu trenérovi a asi to není nic moc pro mě, no. Já neumím nějak držet ten řád a tu pravidelnost, takže to je asi moje největší mínus, co se týče sportování. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.